Dobre, vítajte u dnešného videa. Dajte odber, ale čo sa to práve stalo? Skemli asi najväčšieho československého streamera Sokyho. Buď to napravíš. Pred pár minútami sa to stalo. Ja som hneď zapínal stream. Ukážeš všem, že si prostě jdeme. Je to na tobě. Rozhodni se sám a pak tě zareportujeme. Není to výhruška, jde o to, aby si pochopil, co jsi udělal špatně. Ako samozrejme. Pochopíš, potrestat musíme. Já nechci brainrota, já nechci. Ne, nechci toho brainrota. Já chci, aby on pochopil, co udělal špatně a vrátil to, co by se bral. Já nechci od tebe brainrota, diváku. Ne. Já chci, aby on pochopil, co udělal špatně. Ja by som to bral. No, vidím tě, máš divný jméno. Rozumím, pravdu. Taky, že mu to stojí, vy? Že mu stojí kazit si důvěru. Od čeho se to jmenuje Steel a Brainrot? Ne, Kubíku, ty tomu nerozumíš. Když jdeš na public, to je to, co se snažím naučit děti. Jo? Když jdeš na public a jsi na veřejném serveru s random lidma, který ani neznáš, kraťte se, mlaďte se, trollte se, jasný. Od toho to je Steel a Brainrot, jasný. Jo. Jdeš Mám na pravdu. public, dělej bordel, jo. Ale privát je o něčem jiném. Když jdeš na privát, tak tomu člověku věříš. Důvěřuješ mu. A tam je ten rozdíl. Oba ten private na to, aby ti nekradli veci. Inak by private neexistoval. Inak by ten private bol asi zadarmo. No, tak je tam napiš. OK, to je až... A skemne tě. Tak to kamarád není. Je to zloděj, je to hajzl, je to dement a krade. Dobre, toto bude podľa mňa strike. Za to, čo povedal. To je ten rozdíl. Na publiku si krať jak chceš, to je jedno. Vy musíte pochopit, je to Steel a Brainrot, tak nebreš ty kido. Ty jsi taky úplný dement. Poslouchej, co říkám ušima, kámo. Ty děti se musí sakra naučit, kdy můžou krást a kdy ne. Na Steel a Brainrot Myslím, že sú postačiť ďalší strike, lebo keď viete, my sme stali niekoľko kanálov, ako... Veď on raz strieľal z okna, keď... No, to asi všetci viete, ale ty, čo to neviete. Samozrejme, že o tom bude... Možno o tom bude aj ďalšie video. Toto je iba také aktuálne. Protože narušuješ tu důvěru. Víš? Tom je ten rozdíl. Je ten rozdíl. Chápete ten rozdíl? Jo? Chápete ten rozdíl? Nemluv prostě, musím. Jo? Protože na to neexistuje jiný výraz. No. Blbej a hodnej, že mu dám šanci. Pořád jsem blbej a hodnej a dám mu šanci. Má šanci to napravit, stačí, aby si mě odblokoval, šel na privát a vrátil mi to. Jsem ochoten mu to odpustit, když napraví, co způsobil. Je to na něm. Mám dát like, vlastně. Like a odběr je zdarma, vlastně. OK, keď o chvíľu pôjdeme mu dať report, tak sa mu to nevráti. A všetci
ak mu to nevrátí. Dávajte mu report, nech dostane pekne baník na pár rokov. Oni nevyklikovávají. A to je proti pravidlům s tím upgrade. Oni používají glitch. To se taky ne. Oni to neukradnou a neodpojí se. Oni to ukradnou a zapanujou tě. A tím tě vykikují. A to se taky nemá. To se taky nemá. Jo, tam jde o tohle, že tady v tom podvádí. Máme 1700 lajků, let's go. Hoďte lajky, to se děkuju. Dáme mu report? Asi jo. Však je to jenom hra? Ne, není. Kámo, je to styl a brain rot. Kockoky, poslouchej ušima. Vy to pořád nechápete ten rozdíl. Kámo, já bych vás normálně, fakt normálně, mě tady s tím malinko vysíráte, protože někteří fakt nechápu ten rozdíl. Já jdem do report. OK. Když si něco... Toto bude poriadna kauza. A ja nemyslím to, že mu to ukradli. Ja myslím to, čo tam povedal. Tak. Ja to tu dávam jeden. Nie, ono je to jeden. Tak. Dúfam, že to je on. Tak sa volá, že milión ľudí. Sa potrebujem pozrieť ešte raz na ten stream, lebo neviem, jak sa volá. Ale moment, hojter. Toto musím... OK, toto je on. Toto je on. No bio, no followers. Dúfam, že to nie je on. Aha. GG, to nie je on. Ja som dal opačne tie posledné čísla. No, 6, 4, tak. Tu ho máme, tento. Ja som mu nemal posielať friend request. Čo môžem urobiť? Report. Dobre. Text chat message. No, to bude asi ono, si myslím. Bude scams. Tak. Toto tu bude. Ja ho neblokujem. OK, ideme zase späť na YouTube. Dobre, sme späť. Si blbec, si zloděj, si takzvaně scammer a ten Honzík už by se s tebou neměl bavit. Protože on ti věřil a ty narušuješ důvěru. To se naučí už v raném dětství. Tak z něho vyroste zloděj a dement. A lhář. Člověk to bude krásný, to bude podvádět. A bude to podvádět. Protože rodiče do toho nevidí. To nechci, aby z něho vyrostl. Ten je úplně uzatý. Jo, mně jde hlavně o to, aby z něho pak jako prostě potom nevyrostl dement. To je celý. Víš, fakt prostě nechci, aby z něho vyrostl takovejhle člověk. Ale čo keby mi ukradol napríklad OG, čo OG som videl, že si predáva za 500 eur na internete. Tohle to normálně učím ve škole. Ty jsi divný. Ty jsi divný, pokud
nějaká výchova pořád. Chybí ti tam nějaká výchova, bro. Nic. Dostává teda report za to, že podváděl. Ne za to, že ukradl brainrota, ale za to, že použil ten glitch. A jsem dal scam. Ne. Protože to se nedělá. Musí pochopit, co udělal špatně. No, doslova ještě tam použil glitch, který nemáš. No. A to už jsem ukázal třešnička, díky tomu ten report projde, že jo. Ten report by samozřejmě neprošel, ale díky tomu, že oni používají ten glitch, tak to projde. To bohužel, já jsem to ani napísal, takže můj report se tam bohužel nedostane, ale aj tak se tam dostane milion dalších report. No, nie milion, ale keď tam prídeš 200 reportov, asi dajú ban. Co se stalo? Sorry, já potřebuju ChatGPT na angličtinu. Mám. Dobrý. Co jak se jmenuje? Daniso 1264. Ne, já bych to anglicky nedokázal napsat správně. Já jsem si to musel přeložit v ChatGPT. Je to jenom hra a necho, je třeba hodný na své kamarády a neskemuje kamarády. Tomu právě moc nevěřím. Když jsou to vědy tady a snažíš se hodinu mě přesvědčit o rituál a teď jenom o to jedno. Nevěřím ani náhodou, že v reálu je hodný. Bude to stejný zmetek a hajzl jako ten. Já to vím, ty děti... To bude extrémna kauza. Doma máme 2 děti ve vašem věku, takže vím, jak fungujou. Vím, jaký mají myšlenkový pochod, vím, co dělají. I v reálu. Takže... A kámo, chodím do školy. Chodím do škol, chodím na narozeninové oslavy, vím, jak funguje jejich mozek. Ne, to bude stejný i v reálu. No, takže tam dostává report. OK. Týpek se ukázal jako hajzlík, nevrátí to evidentně, nenapraví to. Pokud ti to za to stálo, tak gratuluju. Lidi, vy hlavně pochopte, že já si z toho nic nedělám. Ježišmarja, tak jsem přišel o brain. Jde o tu myšlenku. Víš? Jde o tu myšlenku. Protože mě to jakoby jde o ten princip, že jemu to pak přijde, že to je v pořádku a normální. Mám bloky nedávej. To ti jdu na oběd, okay. Co ti ukradl, není podstatný, co ukradl. Mám pocit, že ukradl pagy money. Aha. To je o tu myšlenku. No, teď do toho začne. Evidentně z toho nepoučil. Ale oceňuju ty 4 skemery předtím, co to napravili. Dobrý, ahoj, to je konec videa.